Škery, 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 aloha, děloha, dámy a pánové. Dával jsem před nějakou dobou anketu, jestli chcete Alíkovu poradnu, protože furt je tak jako na půl karanténa a furt nechci ještě dělat videa na veřejnosti tak, jak to mám v plánu. Z převážné většiny bylo na Instagramu, že z 90% chcete Alíkovu poradnu. Takhle, nechci dělat takovou tu Alíkovu poradnu, že co mám dělat, když se mi rozbil telefon. Hochu, ne, takovýhle otázky, to si nechte na rodiče. Dneska se podíváme na ty nejvíc peprný otázky z nejvíce peprných. Kouzelná školka. Nejvíc bizarní Alíkova poradna, jakože ona už je bizarní sama o sobě dostatečně, tak je dneska tady. Doufám, že i vy, co jste mi psali pod starý videa na YouTube, že chcete Alíkovu poradnu a tak dále, tak doufám, že jste šťastní. Připoutejte se, protože dneska to bude jízda! Co se stane, když se spolu vyspali dva 13letí a chtěli by oba? Byl by z toho nějaký problém, kdyby se na to přišlo? Díky. Jako dala docela zajímavý rozmezí, že holka 10 až 15. Jo, takže asi víme, že ti je 13. Hele, já ti to řeknu, jako byl by z toho veliký problém, jo? Holka 13 let, to jsou tady dotazy, ty vole. Asi se mi líbí jeden kluk. Pořád za mnou chodil a doležal už od první třídy. Jo, asi dolejzal, ok. Ale mě slíbil někdo jiný. Jo, ale mně se líbil asi někdo jiný. Ten se odstěhoval. Ten kluk za mnou pořád doležal. Já to číst nebudu. Na to seru, jedu. Jdeme na další. Oh shit, počkej, my jsme na hlavní stránce, to je chyba. My musíme na sekci milování. Ahoj Alíku a spol, mám takovou divnou otázku. Je normální masturbovat a ne zkoušet tyhle věci na někom jiném? Předem děkuji za odpověď. PS, nikdo nic z toho jsem nedělala. Oh můj bože, holka 11 let. Hele, běž do kostela. Tam se zpověď, jo, prostě pomodli se a přestaneš na to myslet. Já jsem fakt úplně zapomněl, jak ta Alíková poradna vždycky dává každá otázka, to je jak ty vole hřebík takhle, kdyby do toho normálně zabodnul. To je každá otázka ty vole horší a horší. Ahoj, nebo spíš dobrý den. Ty vole, ta je zdvořilá, holka 14 let, super. Mám tak divný dotaz, no prostě když jsem šla na Ahoj, nebo dobrý den, to vidíš úplně, že to posílá ta stejná holka. Mám další divný dotaz, co mám dělat? Za chvíli, aby tady Sára za chvíli něco nenapsala na Alíka, fakt. Jestli tady bude italský dotaz, tak se mé střely. Zdravím všechny a spol, mám dotaz ohledně milování. Zajímalo by mě, co se stane, když má někdo pohlavní styk podpadná, to je furt to samý. Ahoj Alíku a spol, mám dotaz ohledně milování. Může dívka otěhotnět při pohlavním styku, když ještě nemá menstruace? Ty když ještě nemáš menstruaci, tak bys jako neměla jak otěhotnět, jo? Protože ty máš ještě si hrát s panenkami! Ahoj, tuhle otázku sem píšu, protože vážně nemám tušení, kde jinde se na ní zeptat. To fakt, ty vole. Hele, reálně, já osobně mám třeba tušení, kde najít všechny ty odpovědi na tyhle otázky všude jinde, než na Alíkoj, ty vole. Fakt, furt jako po těch měsících mě neudivuje. Furt jako ty vole si říkám, jak tě napadne to sem napsat? Ahoj poradno, jaký máte názor na vztah kluk 19 let a holka 14 let, mají se rádi pohlavně, začnu žít až vtedy, keď bude holka chtět, ale asi za rok chcem se spýtat, či vám přijde normálně taky věkový rozdíl, díky. Ty vole. Snad to není tvůj učitel češtiny. Ahoj, mám celkem velký problém. Když moje kamarádka mi poslala ze strany porno stránku, já jsem nevěděla, co to je, tak jsem se koukala na videa a začala chápat. Tak jsem na to klikla a viděla to. Zkoušela jsem to a teď nevím, jak přestat. Holka 9 let. Ty vole, teď zotva umíš psát, holka. Reálně, tahle staborka se naučila tak jako možná ty vole, že za tečkou a u nový věty, že je velký písmeno, ty vole, na začátku věty a... Pane bože, kámo. Petr 12 let, pojď. Ahoj Alíku, včera jsem byl venku s jednou holkou, taky 12, a ona, ať prej vyzkoušíme něco novýho, tak jsme šli k ní a ona neměla nikoho doma. Našla u rodičů v ložnici porno DVD.
ona pak, ať to taky zkusíme, tak jsme šli do postele a já jsem jí tam strčil pindíka. Stay drip to the feet, night ticks on fleet. Fuck with it, fuck me, fuck shorty, fall free. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Stay drip to the feet, night ticks on fleet. Fuck with it, fuck me, fuck shorty, fall free. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Ain't no killers, I'm just killing all these beats.